Dobrý den, na řadě jsou zprávy z Hodonína. Začneme je zásahem hasičů, kteří zachraňovali popáleného muže z mostní konstrukce. Vážná zranění si v úterý 12. dubna přivodil mladík, který u Hodonína vylezl na železniční most trati na Holíč. Dostal zásah elektrickým proudem. Zraněný zůstal ležet nahoře na mostní konstrukci. Jednotky hasičů vyrazily k mostu krátce před 16. hodinou. Než zahájili záchranné práce, museli nechat zastavit železniční dopravu a také vypnout trakční vedení. Vrtulník dorazil chvíli poté z Brna. Do té doby hasiči poskytovali mladíkovi ošetření přímo na mostním oblouku. Posádka vrtulníku ho pak snesla na zem. Do nemocnice ho poté transportoval další vrtulník, který dorazil z lékařské záchranky. Stav zraněného je podle slov lékařů vážný. Kampaň Uklidme Česko zasáhla v uplynulých dnech celou republiku. Uklízeli tisíce dobrovolníků a mezi nimi byli i ti z Hodonína. Také vám vadí, když vidíte kolem cest nebo v přírodě poházené odpadky? V Hodoníně je takových míst víc. Alespoň trochu to změnit se pokusila skupina dobrovolníků v sobotu 16. dubna. Jsme se chtěli připojit k celostátní akci Uklidme Česko, chtěli jsme, aby Hodonín se taky zapojil, protože myslíme si, že by bylo fajn, kdyby se občani víc zapojovali do toho, jak město vypadá. Skutečně se našli takoví, kteří v Hodoníně výzvu vyslyšeli. Vydali se z pytli na odpadky do terénu a pracovali celé dopoledne v okolí obchodní zóny Cukrovar, kde bylo opravdu co sbírat. Vlastně PET flašky plné vína, plné vody. Většinou to jsou igelity, sáčky, nejvíc jsme tam našel jsem dokonce i botu. Kolega tam dokonce našel i spodní prádlo, tam vlastně u jezírka. My jsme dali takovou anketu na facebookovou stránku, kde si lidi myslí, že je největší problém s nepořádkem v Hodoníně, a vyšlo nám vlastně z toho, že tady tahle lokalita a další ještě v Bažantnici vlastně mezi červenýma domkama. Na druhou vybranou lokalitu v sobotu nedošlo, Cukrovar zaměstnal skupinu naplno. Jak ale uvedla Terezia Išková, za nějaký čas se možná vydají i tam a nebudou čekat celý rok na další ročník akce Uklidte Česko. Možná inspirují další lidi, stejně jako se jim to povedlo při zmíněné celostátní akci, na kterou v loni vyrazila v Hodoníně jen dvojice průkopníků. Došlo o 800% víc lidí než minulý rok, takže se podařilo snad aspoň trochu. Přednášku plnou tajemství uvedl v Hodonínské knihovně Arnošt Vašíček. Povídal o mimozemšťanech nebo o templářích. Záhadolog Arnošt Vašíček zaplnil do posledního místa přednáškový sál Hodonínské knihovny. Autor scénáře známého seriálu Strážce duší se vrátil do Hodonína po 4 letech. Pro přednášku si připravil souhrn toho, na čem v těchto letech pracoval. Jednak tady představím knížku Neuvěřitelné skutečnosti, která se zabývá záhadami, které jsou podle mého soudu opravdu velmi zvláštní, především tím, že jsou sice neuvěřitelné, ale ověřitelné, že každou z nich můžeme vlastně nějakým způsobem zdokumentovat, můžeme ji měřit, vážit, zkoumat, ale stejně nevíme, co se o tom máme myslet. Začal neobvyklým nálezem ze severního Mexika. Tam geologové našli kostru s protáhlou lebkou, což samo o sobě není tak zajímavé, protože tamní indiáni dětem lebku uměle prodlužovali. Tato ale měla více zvláštností. Především je to neobvyklý tvar očí, které tvoří jen takové úzké štěrbiny, a hlavně jakýsi sagitární hřeben. V podstatě tomu, té bytosti, nebo jak to nazvat, tvoru, se táhne tady od nosu takový výběžek kostěny až dozadu. Záhadolog spekuluje, že může jít o genetickou odchylku způsobenou mimozemskou civilizací. Při besedě pak zabrousil i do starého Egypta. Domnívá se totiž, že bratky, se kterými jsou zobrazováni faraoni, nejsou jen vousy nebo ozdobou vousy inspirovanou. Při svém bádání ale Vašíček zabrousil i do našich končin, a to v souvislosti s templáři. Zaměřil se na tajemný kult Bafomet, který uctívali. Když pak byl řád zrušen, tak ten Bafomet vlastně zmizel. Nikdy se ho nepodařil objevit. Já jsem přesvědčen, že jsem našel stopu, která ku podivu vede k nám. Vede na jih, ale bohužel musím zklamat vaše diváky, ne teda na jižní Moravu, ale na jižní Čechy. V jižních Čechách je podle Vašíčka kostel s jedinečnou výzdobou plnou šifer. Předpokládá, že v nich je ukryto tajemství, kde je Bafomet ukrytý. Regionální centrum v Hodoníně uvedlo v minulém týdnu novou výstavu. V obou sálech centra jsou k vidění obrazy Lubora Drgáče. Plné barev, ale také energie jsou obrazy vystavené v těchto dnech v regionálním centru Hodonín. Jejich autorem je Lubor Drgáč z Mutěnic. Snažil se v dílech ukázat svou fascinaci energiemi kolem nás. Jako dítě jsem byl fascinovaný představou pohybu molekul, to tím řádem úžasným, že jedna molekula odskočí, druhá molekula přeskočí na její místo. Žasl jsem nad představou, že vy v úzovkách
ví ta molekula, kam má skočit. Tím, že tady existuje jakási inteligentní organizace pohybu energii, nakonec ve výsledku všechno je energie. A energii kolem sebe Lubor Drgač cítí i na konkrétních místech, kde maluje. Vnímá dokonce její víření. Kdo chce něco tvořit, musí být něčím fascinován nebo hořet, aby zapálil, jak se říká. Součástí toho víření se cítím také být a jak si cítím povinnost maximální svoje energii vrhnout na plátno. Výstava ukazuje až na dvě výjimky obrazy nové, které malíř vytvořil v posledních dvou letech. Jsou tady obrazy, které jsou malovány na určitém místě přímo se záměrem, aby bylo poznat lokalita, kde byl obraz malován. Je tady pár takových obrazů a potom jsou věci, kde je posunutá rovina směrem k abstrakci. Obrazy Lubora Drgáče budou v regionálním centru k vidění do konce května. Těžce nemocnému chlapci a jeho rodině má aspoň finančně pomoc benefiční večer, který se uskuteční v Domě kultury v sobotu 23. dubna od 18 hodin. V 19 hodin začne módní přehlídka a od 21 bude hrát kapela Jama. Večer bude moderovat Leila Abbas a svou účastí ho podpoří herečky Petra Hřebíčková a Hana Běšťanská. Začínající lidoví zpěváčci budou v Hodoníně soutěžit o přízeň poroty v neděli 24. dubna. Od 14.30 se totiž v Domě kultury koná už 34. ročník pořadu Věneček z rozmarínu Fonoše Mikuleckého. Vzpomínáte si ještě na Orla Eddyho, příběh nejlepšího britského skokana na lyžích všech dob, ale zároveň asi nejhoršího účastníka olympiády všech dob v této disciplíně, přilétá na plátno kina Svět v neděli 24. dubna ve 20 hodin. Pozvánky zakončili magazín zpráv z Hodonína. Už teď pro vás regionální televize TVS připravuje další, na které se můžete těšit v pátek. Na viděnou.